Děkuji, pane poslanče. Osmou interpelaci přednese pan poslanec Zdeněk Ondráček, který bude interpelovat pana ministra zahraničí Lubomíra Zaorálka ve věci zahraniční politiky Ukrajiny. Prosím, pane poslanče. Tak, děkuji, pane předsedající. Kolegyně, kolegové, pokud vzpomínáte 17. září, byl to čtvrtek, jsme zde večer diskutovali o dohodě o přidružení zemí Evropské unie s Ukrajinou. Sněmovní tisk to mělo 310. Já jsem při svém vystoupení hovořil o tom, proč se domnívám, že Ukrajina není připravena na to, aby byla součástí Evropské unie, aby vůbec přemýšlela, pošilhávala o tom, být v tomto evropském společenství. A zmiňoval jsem její politiku a její zákazy. Zmiňoval jsem, pokud vzpomínáte, herce a umělce, řekl jsem pana Depardieu, zmiňoval jsem novináře, Die Zeit, BBC, zmiňoval jsem politiky, místopředsedu Národní demokracie pana Zemánka nebo senátora pana Doubravu. Jaká je politika Ukrajiny v současné době? Z mého pohledu zamrzla v éře Sovětského svazu. Zákazy, příkazy. Znovu budu citovat. Ukrajina není připravena pošilhávat pro svém členství ani přidružení s Evropskou unií. Jak víte, byl jsem pozorovatelem voleb se souhlasem ukrajinské vlády a když jsem přijel na mezinárodní konferenci, bylo mě zakázán vstup na Ukrajinu a vrátil jsem se zpět do ČR a jsem nežádoucí osoba. Požádal jsem ministra, pan ministr mě odpoví, už vím, že dopis je na cestě, ale já se ptám, pane ministře, je z vašeho pohledu normální, aby země, která usiluje o členství v Evropské unii, zakazovala politikům Evropské unie nebo členských zemí Evropské unie vstup na svoje území a neměla ani tu slušnost jim říct, z jakého důvodu tak činí? Děkuji za vaši odpověď. Děkuji panu poslanci. Prosím, pane ministře, máte slovo. Ano, děkuji za interpelaci a pokusím se na ně odpovědět. První věc, a to musím zdůraznit pro začátek, aby bylo jasné. Ukrajina neusiluje o členství v Evropské unii. Myslím si, že nikdo ani nic takového nenavrhuje a myslím si, že si toho je vědoma Ukrajina, že v této chvíli nemůže mít ambici vstoupit do Evropské unie, protože je evidentní, že je celá přehršle důvodů, proč takovéto členství je něco, o čem je naprosto předčasné mluvit. A také, když jsme tady probírali tu dohodu, kterou jsme se tady zabývali, tak jsme neustále zdůrazňoval, že to, co dnes projednáváme, nebo co jsme tady projednávali, schvalovali, to nebyla otázka členství, protože to je skutečně absolutně předčasné. Ukrajina se dnes nachází ve stavu, kdy bojuje konflikt na východě, jako to opravdu není stav, ve kterém by se dalo mluvit o členství. A my jsme nikdy nemluvili o tom, že projednáváme členství. A dokonce ani Ukrajina samotná neříká, že jí dnes jde o členství. My jsme maximálně mluvili o perspektivě toho členství. A to je zásadní rozdíl. Takže nemůžeme se dívat na Ukrajinu jako na zemi, ve které teďka ji posuzujeme z hlediska toho, že by chtěla vstoupit do Evropské unie. To je jasně předčasné. My dneska usilujeme o to, aby Ukrajina byla součástí procesu, ve kterém by pomaličku se odehrával proces integrace v různých oblastech a byla by to příprava na něco, co může přijít až v budoucnosti. Takže já opakuji, je to, rozumíte, nepřesné a zavádějící, když mluvíme o členství. To je v případě Ukrajiny brzo a to podle mě vážně vám nebude říkat ani žádný ukrajinský politik. To je jedna věc. Nemluvme o členství v EU. A druhá věc je, co se týče toho, což je tady problém, a to je to vstup, to, že nebylo umožněno vstoupit na území Ukrajiny. Přátelé, já mám pocit, že to je úplně nejklíčovější princip, ke kterému se dneska hlásíme od rana do večera v této sněmovně, že každá země má právo rozhodnout o tom, koho na své území pustí a koho ne. Chápete? To je základní právo každého státu. A neexistuje žádné mezinárodní ustanovení,
ani v rámci OSN žádných smluv, že nějaké zemi můžete vnutit někomu, že někoho musí pustit na své území. Dovolte, abych přinesl, o tom celý den tady bavíme. My se to bavíme o migraci a my se bavíme o tom, chápe, jestli máme povinnost pustit někoho na naše území. A tady v celé sněmovně pořád zní, že přece to nám nemůže nikdo nutit. No ale přátelé, jestli tedy nemůže nám nikdo nutit, abychom my někoho pouštěli na naše území, tak to nemůžeme nutit ani těm zemím kolem nás. Nebo si někdo myslí, že můžeme komukoliv říci, vy musíte vpustit tohoto člověka na území Ukrajiny? A já nemám sílu říci nikde v žádné zemi tohoto poslance nebo občana, vy musíte vpustit na vaše území. No když ta země nechce, tak nechce. Ale nezlobte se na mě, to je to, co my tady celý dny hájíme. Tak po mně nechtějte, abych já teďka řekl Ukrajincům, že oni mají povinnost někoho pustit, když oni říkají, že mají důvody, proč ho nevpustí. Nemůžeme měřit sobě prostě jinak, než měříme všem těm ostatním. Jako takže ono to vypadá, mě někam nepustili, a já vám říkám úplně klidně, nezlobte se, ale to je suverénní právo té země. A neexistuje mezinárodní ustanovení, nenajdete ho, které by nějaké zemi přikazovali, že musí někoho pustit na své území. A to prostě, přátelé, přesto nejede vlak, ať se to někomu líbí nebo ne. A tady v tomto případě ukrajinské úřady mají nějaké důvody, mluví o porušení ukrajinských zákonů. Asi byste chtěli, kdyby Česká republika řekla, tady tento člověk se nám nelíbí, on porušil naše zákony, my ho tady nevpustíme, tak byste všichni křičeli, že máme suverénní právo o tom rozhodnout. A já vám mohu říci, tohle právo nemůže upírat ani nikomu jinému. Takhle to prostě je. Děkuji panu ministrovi za jeho odpověď. Prosím, pane poslanče, vaše doplňující otázka. Škoda, že mám jenom jednu minutu. Pane ministře, vy jste demagog. Vy jste normální demagog, prostě mícháte jabka s hruškama, jste úplně mimo. Prostě mluvíme o migraci a tady mluvíme o politice Evropské unie a politicích. Prostě nesměšujte dvě úplně jiné věci. A jestli si Ukrajina myslí, že to je demokratické a to, co chce předvádět, mně to je úplně jedno, jestli mě tam Ukrajina chce nebo nechce. Pro mě ať zahájí trestní řízení a vydají mezinárodní zatýkač. To je jejich právo. Ale vy jste demagog a prostě nehájíte zájmy České republiky. Protože vstupní pohovory a jestli to je přidružení anebo členství, to, co tady nazýváte, je jedna z věcí. Ano, ale Ukrajina pošilhává potom být součástí evropského společenství. A my máme jasně říct, jaké máme hodnoty. Vy ty hodnoty nehájíte. Děkuji. Děkuji, pane poslanče. Prosím, pane ministře, vaše doplňující odpověď. Já si myslím, že počem kdo pošilhává nebo ne, to by nemělo být předmětem naší debaty, protože to nás nemusí zase tak moc zajímat. Čo? To je něco jiného než úvahy o členství. A já bych vás odkázal na asociační dohodu s Ukrajinou článek 9, kde se mluví o podmínkách o pohybu a tam se nestanovují žádné právní podmínky a žádné závazky v této oblasti. To znamená, tam není nic, z čeho byste vy mohl odvodit, že Ukrajina má povinnost pustit někoho na základě té asociační dohody, že by měla nějaké povinnosti. Prostě žádné neplynou. A já vám pouze říkám, že ani nemohou plynout. My v téhle věci nemůžeme prostě nic nutit. Ano, my chceme zlepšit kontakty a děláme věci pro to zlepšení kontaktů, ale pokud Ukrajina řekne, že někoho na svém území nechce, stejně jako to může říct Česko, my můžeme jako Češi říct Ukrajincům, my tady tohoto občana na svém území vašeho nechceme. Z nejrůznějších důvodů. Máme na to právo. A nikdo nám prostě nemůže v tom bránit. A to stejné Ukrajina. Takové jsou podmínky v Evropě. Takové jsou podmínky v Evropské unii. Děkuji panu ministrovi. 9. interpelaci před...